Nově u nás najdete ovocné tyčinky Fruvia, které jsou v 6 různých příchutích vyrobeny v České republice. Jsou bez lepku, bez konzervantů, bez přidaného cukru, aromat a barviv. Tyčinky jsou ze 100% ovoce, obsahují spoustu vitaminů a minerálů a jsou tedy vhodné pro děti i dospělé. A hodí se i jako skvělá svačinka na cesty.